Takže zdravím vás u mého prvního videa. Dneska budeme hrát Minecraft a toto video je zároveň s tím i informačka. Neočekávejte u mých videí nějak moc střihů a tak. V průběhu vám budu říkat to další informace. Pokud se vám tohle video bude líbit, můžete dát like, odběr, případně sdílet. Tak si natěžíme dřevo a doufejme, že půjde to dobře. Tak, teďka bych si chtěl udělat nejlépe nějakou základní. Já už tady mám, hrál jsem v offscreenu, lehce. Tak, videa budou vycházet, pokud půjde dobře, tak každou neděli, možná i středu, uvidím. Takže no, takže tak. Těžím kámen. Jinak nejsem žádný builder, takže nekritizujte moje stavební schopnosti. Je to jenom provizorní. Později možná, pokud budete chtít a budou dobré ohlasy na tuto sérii, tak budou i lepší domy. Tak. Možná později i budu odhalený, ale o tom později. To zatím není v plánu v blízké době. Tak. Doufám, že si užíváte tohle video. Tak, můžeme dnes. Tady je nějaká. Takže. Tady je nějaký ostrůvek. A mám hlad, tak to je blbý. Tak. Takže je savana. Můžete zkusit napsat, jaký biom z Minecraftu je váš nejoblíbenější. Mně se líbí klasický les anebo savana. Tak, najdeme. Tady jsou obce. Tak, šup. Je pásovec.
toho nezabiju. Ale tebe zabiju, jsem říkal. Tak, udělal bych první základnu tady. Tak. Tak, momentálně mám postýlku. Tak. A právě včas. Tak, šup. Tak, to by bylo. Tak, první jídlo. Tak, jdu ještě natěžit kámen a budu dělat první. Ty brďo, to je díra.